Sice stále čtvrtá příčka v tabulce, na jaře ale pouhé 3 získané body. Slovácku podle Martina Svědíka chybí agresivita a otevřeně mluví o potřebě okysličení kádru. Kam povedou další kroky respektovaného kouče, který v klubu působí už od roku 2018? Co říká na slova Briana Priského o české lize, proč chválí Radoslava Kováče a v čem se poučil od Jürgena Kloppa? Martin Svědík na pozvání Michala Koštu říká exkluzivně v Lize na ruby. Ahoj Martine. Ahoj. Slovácko prohrálo 4 z prvních 5 jarních zápasů. Za mě nemilé překvapení, pro tebe také nemilé překvapení nebo nějaký důsledek něčeho? Tak jako, když to vemu samozřejmě v tom krátkém horizontu, tak taky nemilé překvapení. To, co vždycky říkám vlastně, že je důležitý dobrý vstup vlastně do té, ať už do podzimní části soutěže nebo do té jarní, tak tentokrát se nám vůbec nevydařil. A na druhou stranu vlastně z toho dlouhodobého horizontu, kde vlastně člověk už je tady 6. sezónu, tak vlastně ta situace je pro nás nová, bych řekl, v tomhletom a musela nastat a vlastně v takových kontextu, co já jsem říkal, že vlastně ta výkonnost toho týmu určitě půjde dolů, protože některý hráče už není kam posouvat a je tady potom spoustu vlastně věcí, které vlastně to samozřejmě i můžou ovlivnit směrem dál, tak vlastně ta situace nastala teď a já vždycky říkám, lehký je fotbal dělat, když se všechno daří, ale potom, když se nedaří, tak samozřejmě ho musíme dělat ještě o to víc a o to pečlivěji. Za mě z těch 5 zápasů každý byl úplně jiný, úplně jiný vlivy, ale ten poslední přišel jako jediný vyloženě jako špatný. Jako fakt, že prostě mi tam chybělo jako úplně všechno. Připadalo mi to jako zápas s Jabloncem v té sezóně, kdy jste hráli tu konferenční ligu. To byl taky doma výbuch s tím Jabloncem, jestli si pamatuješ. Určitě ano. A souhlasíš, že vlastně z těch 5 tenhle poslední byl vyloženě jako špatný. Jednoznačně. Ty další měli různý, jasně. Jednoznačně. Správně říkáš vlastně, že ten každý zápas měl nějaký svoje specifika. Myslím si, že ať už to byla přesilovka s Pardubicema, nevyužitý šance, nebo to bylo vyloučení ve Zlíně, který vlastně hodně ovlivnilo, ale tam náš výkon taky nebyl, si myslím, v pořádku. I když jsme vedli 1-0, tak si myslím, a i když jsme potom hráli v 10, tak jsem myslel, že budeme odvážnější, vlastně bude tam větší kvalita třeba na tom balónu. Nicméně bylo to ovlivněné, že ta červená karta prostě tím, že ji dostanete ještě v prvním poločase a tu přesilovku vlastně tomu, co hraje dlouho, tak vlastně to jednoznačně ovlivnilo ten zápas. Myslím, že utkání se Spartou nebylo vůbec špatný, ale zase se potvrdilo vlastně to, co vlastně nás teď potkává, a to je, že takovou nedůsledností vlastně a někdy i nekoncentrací, tak si myslím, že dostáváme úplně zbytečné branky, ať už to jsou ze standardních situací, nebo třeba druhá branka se Spartou po vlastně nějaký nepozornosti vlastně toho mužstva, a myslím si, že takovýhle laciný branky jsme nedostávali a že vlastně to je jedna z příčin, proč vlastně ty výsledky vlastně teď nemáme, protože my se na ten gól nadřem, to vždycky víme, ale my ty góly prostě dostáváme velice, velice vlastně laciný a takovýhle góly prostě si myslím, že a hlavně vycházejí prostě, každému tomu gólu se dalo nějakým způsobem zabránit a bylo tam série vlastně nebo více hráčů, který prostě udělali nějakou tu chybu a myslím si, že v tomhle tom je to prostě otázka té nedůslednosti a té koncentrace vlastně na ty dané okamžiky. Potom teda přišlo utkání v Karviní, kde jsme teda otočili to utkání, vyhráli jsme ho a už jsme si asi mysleli vlastně, že to půjde samo a ono opak bylo pravdou. A i když vlastně, já už jsem říkal, že ten týden vůbec nenasvědčoval tomu, že bychom měli takovýhle výkon podat, naopak to mužstvo vypadalo velmi dobře v tom týdnu. Byla dobrá nálada, všechno, ale souhlasím s tím, že to byl absolutně nejhorší zápas a že v podstatě se tam neobjevily ty prvky, co jsme si řekli třeba v té přípravě, co bychom chtěli hrát, tak to se tam neobjevily vůbec vlastně. Myslím si, že ne, že by to drhlo jako z pozice obrané fáze, protože to utkání bylo bez šancí v podstatě z obou stran, nebo s minimem šancí na obou stranách, ale přece jenom ten Jablonec bylo vidět, že je nebezpečný, hlavně první poločas. A znovu prostě se objevilo to, že dostaneme branku a zase to bylo vlastně po sérii nějakých chyb, bylo to vlastně po našem centru, kde brankář Hanuš to chytá, vyhazuje a už tam vlastně dochází k nějaký nekompaktnosti, ke kterým právě docházelo i vlastně v průběhu třeba toho prvního poločasu, takže
Ať už to byla útočná fáze, která hodně vlastně s náma zacoumala, protože si myslím, že vůbec jsme tam neměli otáčení těžiště hry, vůbec jsme neměli vlastně, vůbec jsme nechtěli hrát výstavbu. Myslím, že tam byla špatná nabídka, ztráceli jsme ty balony a tím, že to bylo třeba v tom začátku utkání i po těch odražených balonech, tak mně přišlo, že některý hráči se, nevím, jestli se báli hrát, nebo si nevěřili, nevím, ale prostě hráli jsme bez středu zálohy, to znamená, neměli jsme opravdu žádnou rozehrávku a jediný, co jsme vlastně dokázali, jediný řešení, nakopnout balon na Regina Ceciliu a to je prostě strašně málo z hlediska toho, aby jsme si vytvořili nějaký tlak, vytvořili nějakou šanci a aby jsme vlastně jakoby skórovali, takže myslím si, že z hlediska opravdu ty útoční fáze to bylo velmi špatný. A z hlediska obrané fáze se tam objevily věci, jak kdyby jsme někdy spolu hráli poprvé. Takže já souhlasím, že to opravdu byl zápas, který byl velmi špatný. A mě tam i jakoby hrozně mrzelo vlastně to, že hrajeme doma, to, že vlastně před těma našima fanouškama jsme dvakrát nevyhráli. A že já tam nevidím vlastně, neviděl jsem tam tu touhu, ty emoce prostě a neviděl jsem tam tu intenzitu toho utkání takovou od nás, aby prostě toho soupeře jsme fakt dostali pod tlak i třeba nepříjemnou hrou, dostupováním prostě a takovýma věcma, takže myslím si, že a souhlasím s tím, že jednoznačně tenhle ten zápas z naší strany byl nejhorší na jaře. Co pak se trenérovi jako po takovým zápase honí hlavou, ty jsi takový velký bojovník, ale není už někdy jako pocit, že takový rezignace prostě, že už to lepší nebude a že už to věčně nepůjde do toho kopce táhnout, tak co teďka prožíváš v těchto dnech a hodinách? A tak já jsem říkal, že vlastně samozřejmě, že víme, že některý hráči už jsme dostali prostě na nějakou, možná i za tu hranici a že právě to souvisí s tím, třeba s tím poklesem, ale taky jsme říkali vlastně, že musíme dělat všechno pro to, aby jsme vlastně třeba ten pokles výkonnosti zmírnili natolik, aby jsme prostě pořád měli nastavenou nějakou laťku poměrně vysoko. Já si myslím, že my jsme si ji nastavili těma podzimníma, jak jsme vlastně vyletěli na podzim, protože já si taky nemyslím, že by ten začátek byl úplně dobrý. Jo, my jsme se vlastně vyhoupli na tu čtvrtou příčku, tak jsme se vyhoupli až těma výkonama asi v posledních, já nevím, 7 utkání, kde jsme vlastně měli opravdu dobrý výsledky, kde byly ty vítězství a kde i ta hra celkem byla v pořádku, ale myslím si, že to byl jenom takový okamžik, že už ta hra vlastně na podzim neměla nikdy parametry, jaký bychom chtěli mít a že jsme ustoupili od některých věcí a to je právě ta intenzita, je to ta důslednost. V určitých okamžicích vlastně je to ta koncentrace a myslím si, že právě jsou tam ty emoce a jsou tam, a vlastně, jak ty říkáš, tak to je i ta výkonnost některých těch hráčů a poměrně jakoby klíčových hráčů. Když potom k tomu připočteme třeba i zranění, já nevím, Michala Kadlece, Dana Holcera, který jsou vlastně důležitou součástí a jsou to taky hráči vlastně, který zaprvé dokážou si říct něco v kabině a hlavně mají jako výkonnost na tom hřišti, tak samozřejmě potom se dostáváme do takových věcí a dostáváme se hlavně do té nekvality vlastně v té naší hře prostě, no, takže víceméně, ne, že by to bylo očekávané, ale v momentě, kdy se to potom takhle nastřádá, tak samozřejmě si myslím, že je velice obtížný vlastně to mužstvo dostat na tu výkonnost, co byla a vlastně co nebo čím jsme se i zdobili. Když to neplníme na tom hřišti, teď ještě tam ta forma těch vlastně klíčových hráčů, když není, tak je velice obtížný to držet. V čem teďka ty vidíš jako motivaci v podstatě pro tuhle práci, když už víš, že to můžeš maximálně držet, ale už to neposuneš vejš, tak jako jak to prožíváš jako trenérsky a vůbec lidsky, jako co ti to třeba dává na tom jaře, nebo co je tvou metou jako teď v tom zbytku sezóny? Tak musím říct, že to je pro mě čím dál náročnější vlastně jako psychicky, protože člověk si zvyknul taky na to, že vlastně takovýhle výsledky tady nebyly. Je to samozřejmě v tomhle tom je to těžký, protože přesvědčovat vlastně někoho o v podstatě motivaci, emocích, když jste čtvrtý, vlastně máte zase na dosah něco, tak je to velmi, velmi, velmi těžký, protože já jsem člověk, který prostě má rád vítězství, rád vyhrává, prostě nesnáším porážky a hrozně to samozřejmě ve mně potom vnitřně mě to ubíjí a vře to ve mně, ale my se z toho všichni můžeme dostat jedině tím, že prostě tyhle věci si uvědomíme, řekneme si je na rovinu a s tím zase asi nemáme problém, protože hned potom Jablonci druhý den vlastně jsme se sešli jako s takovým s tím jádrem, co člověk pracuje už těch 6 let
a chtěl jsem slyšet vlastně, co se děje nebo co se událo vlastně, když celý týden vlastně nenacvičoval ničemu špatnému a chtěl jsem slyšet od těch hráčů vlastně, co se děje, takže i vlastně reprodukuju teď, co jsem říkal, vlastně ty problémy, proč to nejde a tohleto, tak to jsou vlastně i v podstatě trošku jejich slova a jsou to vlastně problémy, které jsme si říkali vlastně i spolu, takže pro mě ale je trénování vůbec, jako pro mě trénování je motivace jako taková, takže já nepřemýšlím nad tím, že bych neměl mít motivaci, já mám motivaci vždycky prostě a motivace je právě jako teď je pro mě motivace, to jsou ty špatné výsledky a dostat se v nich. To je jakoby moje motivace teď. Jo, to znamená, že pracovat jenom opravdu, když se daří, tak je asi velmi jednoduchý, ale teď, i když to je těžký, myslím si, hlavně psychicky pro mě teď, tak prostě člověk tu motivaci má, pořád jakoby vymýšlí, co s tím udělat, co udělat jinýho prostě a co změnit, takže neustále vlastně jakoby přemýšlím nad tím, co vlastně jakoby s tím dělat, aby to samozřejmě bylo lepší. Tak jako si myslím celý realizační tým a vlastně všichni, co jsme tady. Práce mluví a píše o tom vašem starším kádru. Za mě je strašně těžký pro trenéra asi najít nějaký způsob, jak ty starší hráče postupně z té sestavy eliminovat. Jo? Že to je lidsky prostě náročný asi říct někomu, kdo má nějakou kariéru za sebou, hele, už moc hrát nebudeš, ty tam máš většinu toho kádru třeba, takže to je za mě několikanásobně těžší. Je to i něco s tím, ty musíš bojovat vnitřně. No, samozřejmě dostávám se do té pozice, kdy úplně není jednoduchý vlastně těm hráčům říkat, hele, teď jakoby nebudeš moc hrát, nebo už ta výkonnost třeba není taková, už to je takhle a takhle. Musí to být vždycky vlastně pochopení z obou dvou stran, to je první věc. Druhá věc, taky musíte mít nějakou náhradu vlastně na ten post, kde vidíte, že to můžete vůbec udělat. Jakoby. Já myslím si, že vůbec jako ta náhrada, jak říká se, že omladit, tak já už jsem to říkal, my samozřejmě asi bychom chtěli omladit, teď je to otázka vlastně, že jo, zase na ty majitele, co jsou schopni vlastně do toho investovat, aby jsme vlastně to mohli udělat rychlejc nebo pomalejc a hlavně to je otázka toho, jestli jsme sem schopni přivít hráče vlastně za ty starší vlastně, jestli sem, jo, my třeba pustíme, já nevím, pět nebo čtyři, pět starších hráčů, ale my v tom třeba přestupním období nepřivedeme čtyři nebo pět nových těch hráčů. To je problém, takže proto vlastně ty hráči tady zůstávají. Oni mají vlastně ten vztah k tomu Slovácku a myslím si, že i na ten úkor vlastně se někdy s nima prodlužují i ty smlouvy dál a musí se s nima pracovat dál a musí vlastně se pracovat s tím, co tady je, takže ono potom vlastně tomu trenérovi a tomu realizačnímu týmu ani nic jiného nezbývá. Takže a taková je prostě realita, to je potřeba si říct. No. A ten trenér vlastně, když je tady, tak s tím musí pracovat, protože vlastně jakoby ta situace je taková, jaká je. No já s tom mám na dálku pocit, že máte sice dva spolumajitele, s jedním jsem mluvil před 2 lety, když to převzal pan Skopal, mi říkal, že chce Slovácko stabilně do šestky. Ale mně přijde, že za ty 2 roky se proto jako moc neudělalo, aby stabilně bylo ve Slovácku v šestce, protože ono to nepřijde samo, že jo, je to nejmenší klub vlastně nejmenšího města ligového a za mě na to, aby byl stabilně v šestce, jako to chce strašně moc jako práce, což neříkám, že se tam nedělá, samozřejmě dělá, ale chce to hlavně strašně moc jako investic do všeho a přijde mi, že já tam nic takového nevidím. Tvůj pohled. Tak pro mě je tohle těžká otázka, protože to je interní vlastně záležitost klubu. Já jsem přesvědčený, že Veliče Šimulíkovský, pan Pojezdný, jakoby dělají všechno pro to, aby to bylo, ale vždycky víme, že vlastně to začíná od toho vršku a tam já jakoby do toho moc nevidím. Nicméně souhlasím s tím, že asi některé věci třeba po té konferenční lize jsme si tady malovali nebo představovali jinak, ale i pro ty majitele, zase na druhou stranu si musíme jako v této době vážit toho, že nějaký majitele vůbec máme a teď je jenom otázka samozřejmě najít nějakou tu správnou společnou cestu, aby vlastně ten klub se neustále rozvíjel, protože teď mně přijde, že vlastně ať už se podíváme na mládež, na B mužstvo, nebo potažmo i vlastně teď na to A mužstvo, tak v tomhle tom jsme se teď jakoby určitě zastavili. Máš na ně jako přímou linku, že bys vzal telefon a zavolal panu Zemkovi nebo Skopalovi a pobavili jste se o tom, nebo jsou to lidé, které v podstatě minimálně nevídáš? S panem, s
s panem, jako mám na ně samozřejmě linku, ale nemáme tohleto, vlastně oni komunikují s panem Pojezným v tomhletom a tím, že jsou i podnikatelé, mají samozřejmě svoji práci, tak někdy je asi i těžký vlastně je vůbec jakoby dohnat nějakým společným vlastně řešením, ale myslím si, že se asi neustále snaží to vedení naše čele s panem Pojezdným prostě něco řešit, ale nemyslím si, že by to bylo někdy úplně jednoduché. Nemyslíš si, že Slovácku hrozí jako fakt propad? Nechci říct vyloženě jenom kvůli tvému odchodu třeba budoucímu, ale vzhledem k tomu, jak ten kádr vypadá, jak se nedoplňuje a že prostě najednou třeba za půl roku se můžeme bavit ne o tom, jestli utočíte na Evropu, ale jestli se třeba udržíte, protože jako já tam úplně tu návaznost v tom kádru nevidím prostě za ty odchody. No, já to můžu vzít jako z toho sportovního hlediska, vlastně když to vidím, tak já už jsem to vlastně, říkám to, já nevím, sezonu a půl, že v momentě, kdy se s tím týmem nezačne nic dělat, tak může něco takového nastat, nemusí, nemyslím si, že se to může nějakým způsobem prostě uměle držet, ale spíš je tady ta cesta vlastně, co ten klub dál, jakoby, ať už to je, myslím si, že v té mládeži je to taky vidět, že poslední dobou, ať už vlastně sledujeme dorost nebo to B mužstvo, tak v podstatě tam nemáme, koho bychom třeba do toho A mužstva doplnili, anebo to je velice minimálně. A jak říkám, i ty výsledky vlastně tomu napovídají, že ty mužstva se pohybují vlastně teď někde na konci, takže určitě tam si myslím, že by se mělo vlastně u tohohle začít a že potom vlastně je to jednodušší vlastně v tom A mužstvu, protože když potom generujete takový hráče, jako je Trávník, Havlík a další vlastně ty odchovanci, co jsou tady, tak je to pro tohleto mužstvo nebo pro tohleto město vůbec a pro tohle ten klub, tak je to samozřejmě to, co by asi, nebo tím směrem by se asi mělo ubírat. Teď se bavíme, vlastně jste pořád čtvrtý, pořád jste jako v podstatě ve výborné, výhodné pozici na poháry, když je to zarážející, že se na vás nikdo nedotahuje. Kdybyste třeba postoupili zase třeba do nějaké skupiny s tímhle kádrem, to by vás asi zabilo, ne, tu další sezónu, protože víme, jak to bylo předloni a jako to už by se fakt muselo jako něco pořádného stát v tom létě, ne, jak to cítíš? A tak to je zase, pro mě je to moc strašně přemýšlení jako dopředu. Já se spíš jako zabývám situací, co je teď. Jako a samozřejmě ta situace tím, že pro nás není komfortní, tak já nemůžu myslet vlastně jakoby už směrem do léta. Vůbec nemyslím na poháry, protože samozřejmě vím, že ty soupeři už se na nás dotahujou a teď myslím jenom na to, jak vlastně z týhletý, a můžeme tomu říct, jakoby krize ven a z takový ty nepohody. Určitě souhlasím s tím, že vlastně je zase dobrý, že máme dostatečný počet bodů, že jsme pořád čtvrtí vlastně a že jenom my s tím můžeme něco udělat. A teď právě si myslím, že bychom se vůbec neměli jakoby zatím ohlížet, co bude v létě, ale dívat se na to, co je vlastně teď a myslím si, že bychom se spíš měli zamyslet pořádně vlastně, co tomu dáváme, co tomu dát navíc prostě a jak se vrátit zpátky k těm kořenům vlastně, co s kterýma, nebo s těm věcem, co jsme tady dělali a s kterýma jsme byli úspěšní, protože já sám na tom mužstvu vidím vlastně, že třeba právě, já nevím, mě hrozně taková ta intenzita, agresivita v tom zápase, tam mě tam hrozně chybí a už mě tam chybí jakoby delší dobu a vidím to i v tom tréninkovém procesu, že vlastně jakoby v tomhletom uvadáme. A tam si myslím, že prostě my jsme se tímhletím vždycky vyznačovali, hlavně třeba v tom domácím prostředí, ty soupeři, když jsem jezdili, tak to tady měli velice těžký a k tomu já se chci prostě vrátit, aby tohleto v tom mustu, z toho musta to vyzařovalo, že když jde hrát prostě, tak je nechutný, nepříjemný pro každého soupeře, prostě dobře organizovaný a z toho vlastně vychází a to jsou ty základní prvky, vlastně, kterých se musíme držet a je tam právě taková ta důslednost, je tam vlastně ta kompaktnost a jsou tam samozřejmě ty emoce a tak, jak tady měl emoce, já nevím, když tady byl Sáďa, důležitý hráč pro tohleto, takový ten vítězný typ, který nechtěl prohrávat prostě, jo, a další, takže teď možná tomu chybí třeba ten Káca vlastně v tomhletom, jo, aby to je tady víc cizinců třeba, než tady bylo dřív, takže je potřeba vlastně dělat s tímhletím něco a v létě, jestli poháry, nepoháry, to si myslím, že teď není úplně jako otázka pro nás.
jak si vysvětluješ, že se vlastně ty týmy se maličko přibližují, ale opravdu maličko, jak si to vysvětluješ, že já třeba nevidím rozdíl mezi čtvrtým Slováckem a nevím, 16. Budějovicemi nebo Karvinou, na jaře teď, jo, samozřejmě. Jo, že to je zarážející, že ta liga je vyrovnaná, ale jestli to není až špatně, že je takhle vyrovnaná, jo, že tam nevidíš fakt rozdíly mezi těma manšaftama. Nevidím tam vlastně a každý víkend nevím, jak ty zápasy dopadnou, protože tím, jak je ta liga vyrovnaná, jak ty výsledky jsou takovýhle, tak samozřejmě je to velice obtížné vždycky všechno odhadnout a hlavně vlastně to vždycky přijde po těch pauzách vlastně to, jakou kdo má přípravu, jak kdo třeba posílí, jak kdo se na to připraví a samozřejmě jak kdo odstartuje, takže tady vidíme, jakoby, komu se to nepovedlo ten start, tak ty body potom sbírá těžce, naopak kdo do toho vstoupil dobře, třeba výborný Teplice jsou teď, jakoby byť prohráli teď na Slávii a tohleto, tak velmi dobrý prostě, který si třeba jakoby přenesli tu věc i z toho podzimu, že vlastně i už na podzim vlastně podávali velmi dobrý výkony, takže vidíme, že ta tabulka vlastně se začíná vyrovnávat. A opravdu nevíme každý zápas, jak dopadne a souhlasím, že od toho čtvrtého místa níž, vlastně, když je nějaký zápas mezi těma týmama, tak většinou bývá velmi vyrovnaný a rozhodují detaily nebo maličkosti prostě a rozhodují důležité věci, takže s tím souhlasím a možná proto vlastně nás ještě nikdo nedohonil, protože tam není vlastně mužstvo, který by mělo konzistentní vlastně výsledky, který vlastně by dělalo venku doma a který by se k nám vlastně přiblížilo tak rychle. Pokračování rozhovoru s Martinem Svědíkem najdete v části pro předplatitele na webu liganaruby.cz a v sekci Premium na webu eSport.cz. Respektovaný coach v něm hovoří o ostatních ligových trenérech, o svých inspiracích, o Spartě a Slávii v evropských pohárech i o stresu, který přináší jeho profese.